Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je Zdeněk Chytra. Ale protože je všední den, to znamená, že není tady ve studiu, ale je to po Skypeu, tak já věřím, že dnešní vysílání po Skypeu bude kvalitnější a lepší, než to bylo minule. To bylo velice moc rušené a útoky byly. Takže Zdeňku, slyšíme se? Ano, slyšíme se, Vladimíre. Já zdravím tebe, zdravím rádio a zdravím samozřejmě i posluchače. A já taky přeju dobrý večer tobě i posluchačům a začneme. Četl jsem v poslední době, že se zase ozvala paní Merkelová nějakou novým prohlášení. Mohl bys si nám vysvětlit, o co se to jednalo? Ty seš tam u zdroje. Tak já trošičku osvětlím situaci teďkon, co se děje v Německu. Tak do Německa Turecko posílá vlastně zajaté sympatizanty nebo přívržence Islámského státu, které turecká armáda v Sýrii zajala, a jedná se o vlastně občany Německa, řekněme ty přívržence Islámského státu s německými pasy. A teďkon vlastně v minulém týdnu jich bylo několik deportováno z Turecka do Německa a to zahýbalo opět samozřejmě veřejností, protože je to jako silná otázka bezpečnosti. Nicméně paní Merkelová prohlásila, že vlastně tito vyhoštění muslimové nebo přívrženci Islámského státu nejsou žádným nebezpečím pro Německo. A v podstatě tento její výrok, který veřejně pronesla, tak ho pronesla v duchu toho jejího ještě slavnějšího výroku Wir schaffen das, my to zvládneme. Ano, takže paní Merkelová opravdu pokračuje dál v té její politice tak, jak ji známe od toho roku 2015 ve spojení právě s tou masovou muslimskou nebo islámskou, lépe řečeno, migrací. Ale to není jediná věc, nebo jediná zajímavost z Německa. U otázky islámu ještě zůstaneme, protože ministr Seehofer, tak ten také zaperlil v médiích. Ten totiž prohlásil, že mešity mají v Německu problém, a to ten, že jim chybí peníze. No a samozřejmě pan Seehofer jim hned přislíbil z veřejných prostředků 7 milionů euro a to v rámci jakéhosi programu, který se jmenuje, a teď prosím poslouchejte, Mešity pro integraci, otevření, propojení, spolupráce. Takže tady to financování v podstatě, nebo ta, řekněme, islamizace, jak se tomu říká, tak pokračuje samozřejmě dál přes ty nejvyšší politické německé špičky. A třetí takovou zprávou nebo zajímavostí je, to vydal teďkon Bild-Zeitung, takovou, řekněme, statistiku, ve které stojí, že téměř 53% všech lidí, co pobírají sociální dávky v Německu, tak 53% těchto lidí má nějaké zahraniční kořeny, nebo prostě jsou to cizinci. Takže vlastně téměř každý druhý člověk na sociálních dávkách je tady v Německu cizinec, anebo má nějaký to pozadí jako cizinecký. Jo? Třeba, že později potom dostal občanství a tak dále. Ale původem jsou to neněmci. Tak. Jasný, to je, potom se nemůžeme divit, že si Německo stěžuje, to jsem taky nedávno četl,
že ekonomicky se mu tak až nedaří, jak by se mělo očekávat, a to ještě za doby konjunktury, to znamená před tím očekávanou recesí nebo řekněme ekonomickou krizí, že? Ano, ano, ano. Tak ono se mu nedaří a dařit se mu ani nebude tím, že máme, tím, že je nastartovaná ta finanční krize, která se zatím teda ještě ne až tak úplně projevila, ale ona se, myslím, že to nebude trvat dlouho, projeví. Takže jako jestli se někdo tady spoléhá na Němce v té ekonomické otázce, tak já bych se držel trošičku při zemi. Tak ono, jsme taky se dočetli tady, že německé automobilky začaly spíš prosazovat tu Kurzarbeit, zkracují tu pracovní dobu, aby nemuseli propouštět, a stejně se už tady objevily zprávy, že se začalo propouštět v německých automobilkách, což je předzvěstí teda přicházející krize, protože jak známo, automobilový průmysl to postihuje jako první, protože ty auta, je to jako komodita, jsou zbytné. Jo, lidi, když nemají peníze na živobytí, tak nekupují v první řadě auta, že jo? Tak, je to přesně tak. A já teďkon zrovna včera nebo dneska ráno jsem projížděl právě internet, protože jsem něco hledal v souvislosti s automobilovým průmyslem. A já jsem si všiml, že spousta automobilek teďkon bude dávat dost výrazný slevy na nový auta. Dost výrazný. Člověk může nebo bude moct ušetřit vlastně příští rok až 25%. Vlastně 25% z té původní ceny, za který by se ty auta jinak prodávaly. Ono v tom docela hraje i roli, si myslím, nebo ne si myslím, ale ono v tom hraje roli i takovýto ekologický šílenství teďkon s těma emisema a CO2 a uhlíková neutralita a podobný prostě šílenosti, které ty automobilky taky čím dál tím víc vlastně utlačujou a budou nadále utlačovat, jo, k zemi. Takže, ale to nejsme jenom u automobilek, tady se propouštělo několik desítek tisíc zaměstnanců z dalších jiných různých odvětví. Banky propouštěly výrobci náhradních dílů třeba pro auta, těch se to dotklo hodně a tak dále a tak dále. Takže ano, nejvíc takhle, jako co mediálně se zvýrazňovalo nebo zdůrazňovalo, tak je automobilový průmysl, ale nedotklo se to jenom jeho. Jasný, ono to ještě zatím nepřišlo, počítá se, že to přijde až buď příští rok nebo v roce 2021, tak uvidíme, ale dneska jsem zrovna četl na internetu, že to bude opravdu ta krize, která už klepe na dveře, takže bude opravdu bolet. Ale nebude bolet jenom nás, Evropany, ale především se dotkne taky Američanů. A ano. Tam dokonce se zvažují už i, jak jsem četl, takové krizové scénáře, jako vypuknutí ozbrojených nepokojů. Takže uvidíme, jak to dopadne. Ale uvidíme. Vrátíme se k těm problémům s tím dotováním těch neněmců. Ono u nás už, my musíme platit podle směrnice Evropské unie platné několik let, tak my musíme platit těm lidem, kteří jsou uznaní jako běženci, taky musíme platit stejně vysokou částku přepočtu na naše koruny, je to okolo 21 tisíc na měsíc a osobu. A já se ptám tebe, jestli bys nám nevysvětlil, proč to ty lidi nechává klidným. Protože tady se zeptám, kdo z obyčejných pracujících, natož, aby to byly rodiny s dětmi anebo důchodci, tak kdo z nich má 21 tisíc korun na měsíc. A to celý život odevzdávali daně, pracovali pro tento stát a těmhletěm přišedším migrantům se to cpe horem dolem. Tak jak, proč si myslíš, že je tady furt, že tady lidi nestávkují proti tomu, že se lidi nebouřejí? Tak já si myslím, že důvody jsou dva. Jeden důvod je ten, že většina zatím nadpoloviční většině lidem v Čechách se daří
průměrně až nadprůměrně, takže ty nemají potřebu nějakým určitým způsobem se vůči tomu vymezovat, protože se jich to v podstatě osobně nedotýká. A druhá příčina je ta, že, a teď mám na mysli ten zbytek, že právě to, co ty, Vladimíre, teď tady říkáš, tak vládní činitelé samozřejmě popírají. Jo? Že to není pravda, že žádné takovýhle vysoké dávky vlastně azylanti nepobírají a tak dále. Takže já si myslím, že tyhle ty vlastně informace, pokud je pouští z těch nejvyšších, že jo, vládních míst, tak že já nevím, jestli tomu ty lidi uvěří nebo neuvěří, jo, ale myslím si, že je to hodně, že je to hodně daný i těmhle těm. No a potom ten zbytek prostě, tak ten si řekne, no co já s tím, no prostě to tak je. Jinak jestli to vládní, nejvyšší vládní místa, třeba Hamáček a podobně popírají, tak lžou. Byl tady bývalý poslanec ANO, pan Zdeněk Soukup, tady u mě byl ve studiu, který mi ukazoval papíry od úřadu práce, oficiální jako poslanec si vyžádal, oficiální, a viděl jsem tam všechny rozepsané dávky, které těm migrantům přísluší právě podle směrnic Evropské unie, a byla tam ta částka konečná vypsaná úředníky, oficiálním papír z úřadu práce, který to má na starosti, ty dávky, minimálně 21 tisíc, minimálně. A bylo to černé na bílým, pan Soukup, mám na něj spojení, ty doklady určitě má u sebe. A takže, jestli někdo tvrdí, že to není pravda, že se ty dávky neposílají, tak lže. Vladimíre, víš, ono je to podobné, jako se v podstatě zeptat na to, proč lidi se, řekněme, neprotestují proti tomu, jaký dávky třeba berou naši nepřizpůsobiví. Jo? Víme všichni, o kom je řeč. Proč oni vlastně dostávají všechno a nemusí nic, kdežto když normální člověk, obyčejný, přijde o práci, já znám spoustu takových lidí, nejhůř jsou na tom lidi, kteří přijdou o práci, řekněme, před 50, nebo když je jim 50 nebo více, a ti mají potom obrovský problémy. Jo? A, takže to je prostě jedna z takových dalších odpovědí, kterou jako si, je to spíš taková otázka, ale dá se použít jako odpověď. No. Tak já jsem se bavil s některými lidmi a tady je tedy zásadní rozdíl přístupu těch úředníků. Ano. Vzhledem k tomu, abychom nebyli, stejně jsme označováni jako rasistický stát, co se týče cikánů, tak aby ty úředníci nebyli narštěni, že jsou rasisté, tak sami nabízí těm žadatelům ty dávky, tedy cikánům, všechno možné, co lze ze zákona dávat. Jo? Kdežto těm našim lidem českým, těm dají jenom to, co ti lidé si sami vybojují. A to je ten rozdíl. Oni třeba, ti lidé naši, by měli taky nárok, ale nevědí o tom, tak to nevyžadujou a ty úředníci jim to nedají. Já jsem slyšel i takovýhle názor. Nevím, já jsem o žádné dávky nikdy nežádal, tak nevím, ale máme to potvrzené od pana senátora Jaroslava Doubravy, který, když tady minulý týden u mě byl, tak jsme se o tom zase bavili, a on právě říká, že to je šílená nespravedlnost, když viděl složenky cikánské rodiny, která měla 4 děti a brala na měsíc ta rodina 60 tisíc korun. A stejná rodina teda se 3 dětmi jenom, tak ta bere proti tomu ani ne třetinu. On ten přístup těch úředníků je podobný i tady hodně v Německu. Já jsem na vlastní oči viděl, když tady dávali jednomu cizinci dávky, když mu po třetí přiklepli Einrichtungsgeld, to jsou peníze k sociálním dávkám navíc, který dostávají lidi, kteří jsou na sociálce na vybavení třeba bytu. A
dostal to už po třetí, dostal 6000 euro a paní úřednice mu ještě popřála, teda jakože, že teda je mu líto, protože on teda má ty problémy s tím alkoholem, takže teda mají tady o tu řadu těch 6 000, že má o tu řadu těch 6000 euro a že teda doufá, že mu to pomůže i k tomu, aby teda se toho hroznýho alkoholismu zbavil. Jo, takže to, jako tady ten přístup je opravdu velice, velice podobný. To je ta liberalizace, to jsou ty takzvaný lidský práva, který už se dneska dostali vlastně, já tomu říkám, nadlidský práva, protože ty rozhodně neplatí pro všechny, ty platí jenom pro vybrané skupiny lidí. Tím jsme se dostali v podstatě k tomu, že jsme teďka tady měli 30. výročí 17. listopadu, tedy předání moci z jedné elitní skupiny, druhé elitní skupiny, přičemž se obě dvě ty skupiny velmi často personálně propojovaly a prolínaly, protože to žádná revoluce nebyla. A samozřejmě Milion chvílek, Národní třída, jak jsi se na to zpovzdálí, určitě si to sledoval, tak jak jsi se na to díval ty. Já ti můžu říct jenom jednu věc, Zinku. My jsme byli v sobotu na Novotného lávce na takovém setkání vlastenců, který pořádala dělnická strana, jmenovala se to Inventura 30 let a bylo to tedy velice zdařilé. Ty jsi tam měl být taky, kvůli němu nemoci jsi tam nebyl, zastupoval tě tam Jirka Černohorský, tedy abych řekl celé jméno Jiří Černohorský, ale to nechce, bylo to zdařilé, ale my jsme potom šli po pěšky na Národní třídu na metro. A mě bylo smutno, protože já jsem tam vůbec v těch davech lidí, co se tam na tom nábřeží producírovali, tak na tom nábřeží jsem neviděl, kromě nás tří, který jsme tam šli, tedy Soňa Zikundová, Iveta Richteříková a já, nikoho, ani jediného, kdo by se bavil česky. Potom nábřeží, když jsme šli. Samozřejmě tam potom už na té Národní, tak tam už ty Češi taky byli, ale tady na těch nejkrásnějších pohledech na tu Prahu, tak tam byly davy lidí, protože bylo nádherné počasí, a já jsem tam neslyšel slovo česky. Tak jsem říkal, Praha je krásná, ale už není česká. No, ono... Ono se to dalo předpokládat, že v Praze bude zrovna v tuhle tu dobu spousta cizinců. Jo, já to říkám tak trošku ironicky. Ale já jsem samozřejmě to dění tak nějak sledoval. Já jsem sledoval teda to, co ty rozhodně nesleduješ, Vladimíre, a to vlastně přímej celodenní přenos České televize. Byl jsem teda zděšený. To, co jsem tam viděl, když jsem tam viděl například, jak se tam objímají stahovač králíku Drahoš a ten pseudoumělec Hrušinský a tak dále, tak takovýhle lidi ty kamery České televize velice rádi zabírali. Ano. Ale co mě šokovalo, tak byly vlastně projevy některých těch účastníků, o kterých jsem si myslel, že jsou tam v podstatě náhodně v ten čas, kdy tam třeba šel Václav Klaus mladší a kdy teda ho tam velice nevybíravým způsobem mu tam nadávali, pískali tam na něj. Za prvý na to, že vlastně to je jako forma piety, že to je vzpomínka na nějakou formu, řekněme, opravdu útlaku nebo nevím, nějakých agresivních zásahů a tak dále, tak jako člověk by předpokládal, že ty lidi se budou držet trošku zpátky. Ale opak byl pravdou a já si dovolím říct teda, že se divím tomu, že je v tu chvíli nefackovala hamba, jo? Protože třeba já bych si tohleto nikdy za takovýchto okolností na takovýhle akci nedovolil. Nicméně později jsem zjistil,
že právě přijmou toho pietního místa vůbec národní třídu měla toho 17. listopadu právě na magistrátu nahlášenou jako veřejný shromáždění skupina, která si, nebo uskupení, které se jmenuje Kaputin. To je vlastně uskupení Otakara van Gemunda, velice známýho v souvislosti i s panem Pečinským a dalšími eurohujery. A oni vlastně to tam měli přes magistrát tedy nahlášené a rozhodně tam nebyli náhodou. Tam to bylo opět cílený a byli to stejní lidi, úplně ty samí lidi, kteří minulý rok při vlastně této pietě, řekněme, při pokládání těch kytic a věnců, vyhazovali květiny některých politiků do koše. Úplně ti samí lidé. Takže to byla cílená provokace, byla to cílená, já bych to už nazval jako cílený útok. Prostě neustále se snaží a samozřejmě mně přijde absurdní, jak tihleti lidi na jednu stranu křičí, jak chtějí být prostě pokrokový a prozápadní a slušní. A já jsem jednou zažil, že na mě jedna paní ze jejich tábora křičela, že se neumíme chovat a že se vyjadřujeme jak sprostáci. Ale přitom já, když jsem to viděl na těch záběrech, to, co tam právě v té souvislosti s tím, co se stalo s tím Václavem Klausem mladším, když jsem to viděl, tak si říkám, tak oni se chovají jak zvěř. Takhle jsme se my nikdy nechovali. No. Takže tady je vidět, odkud vítr vane, samozřejmě. Nebylo to nic spontánního, ty lidi tam čekali účelově, ty provokace byly účelový a vlastně dá se říct, ty útoky byly taktéž naprosto účelový a plánovaný. To hovoříme o tom, co se dělo 17. listopadu na národní třídě a teďka se vrátíme k tomu, co se dělo 16. Na Letné. My když jsme právě šli z té akce na Novotného lávce, protože ta byla dopoledne, tak jsme viděli, jak se tam už formují ti lidé, kteří se chystali na tu Letnou a můžu ti říct, že to byli většinou lidi, kteří tam šli nadávat na demokracii, za demokracii a přitom oni milion chvilek pro demokracii a přitom tam na demokratické volby útočí, chtějí opravdu něco jiného. A to byli lidi, kteří se narodili po 90. roce, to byli lidi mladší, takže, anebo to byli lidi těsně přes 30. Takže z toho minulého režimu si toho moc nepamatovali, ale hlavně, že tam o tom mluvili už ty skupinky těch lidí. Ale co mě zarazilo, tak bylo tam v jedné té skupince, tam bylo asi 5 maminek s dětmi z kočárky, které se tam chystaly. A já jsem si říkal, že takové, zaplať pánbůh, se tam nic nestalo, žádný střet tam nebyl, ale já bych dokonce ty maminky s těmi malými dětmi v kočárku, tak já bych je trestal za ohrožení života a zdraví těch dětí. Umíš si představit, kdyby se tam něco semlelo, tak co tam s těma kočárkama by ty ženský měly dělat? No, na to je docela jednoduchá odpověď. Prostě by byl z toho průšvih, jo. No. Ale zase je to prostě na zodpovědnost těch rodičů. No pokud se chovají zodpovědně, tak vědí, co mají dělat. Pokud se chovají nezodpovědně, tak hold v případě nějakého průšvihu si následky ponesou sami. Akorát ty děti za to třeba nemůžou. Nemůžou že? Vůbec, přesně tak. Já jsem byl úplně zaražený. No to byly tam asi 3 nebo 4 ty maminky s těma kočárkama. A to byly děti, které seděly na těch sesličkách, jo? To znamená, který ani sami nechodili ještě pořádně. A oni si snad ty holky vůbec neuvědomovali, že to není happening, že to je politická akce a že tam taky můžou být odpůrci, i když říkám naštěstí tam žádní nebyli a nic se nestalo, ale opět se tam vyskytli, a to je moje další otázka na to, co říkáš tomu,
že se tam opět vyskytly lži, populizmy a nesmysle. Například oni chtěli chytit, pan Minář vyloženě lže, když chtěl chytit, že zajistí bydlení pro mladé. Přitom oni do voleb jít nechtějí. Oni chtějí rozhodovat o politice státu, do voleb jít nechtějí a dokonce si dovolí pan Minář, nedostudovaný teolog husický, tak si dávat premiéru republiky ultimáta. Já o tom ultimátum vím, to jsem zaslechl, když vysílala Česká televize, když jim vysílala opět přímý přenos, dělala jim reklamu. Ano. Takže to jsem zaslechl. A co se týče vlastně těch dalších věcí, tak oni samozřejmě nechtějí jít do politiky, protože co si budeme povídat, oni mají to zastoupení těch lidí z těch různých politických stran a pokud nejsou úplně hloupí, tak jim je jasný, že pokud by se přetvořili v politickou stranu, tak moc lidí by k ním nepřešlo, protože topkaři by zůstali furt u topky, ODSáci furt u ODSky a tak dále. Jo? Takže to si myslím, že oni to z toho důvodu prostě neudělají, protože vědí, že by neměli řekněme ty členy nebo ty voliče. Ale oni si moc dobře na druhou stranu uvědomují, že oni můžou udělat nějakým způsobem nátlak na politiky, na vládu, na premiéra, na kohokoliv, pokud budou mít například silný spolek nebo silnou neziskovou organizaci. A to, že oni v tom umí moc dobře chodit, tak to vidíme už dlouhodobě. Hmm. Protože když se vrátíme zpátky, tak my jsme tady měli uskupení Proč proto, jestli si na to vzpomínáš. Ano. A Proč proto najednou zmizelo a objevili se tady Milion chvilek. Ano. Jo? A když si to člověk vezme zpětně, tak jsou to furt jedni a ty samý lidi. Furt jedni a ti samý lidé. Jo? A samozřejmě tam protékají tam tudyma obrovský peníze, to je jasný, protože jako jenom blázen si může myslet, že oni můžou něco takového organizovat nebo něco takového dělat jenom vlastně z daru od jednotlivých lidí, to asi těžko. A já to jenom dokončím tím, že oni to tam i řekli, že oni, jejich síla by právě spočívala nebo bude spočívat v nějaký takovýhle nevládní organizaci. Jo? Takže a oni i, myslím, že Minář to tam přímo říkal, že oni i do budoucna plánujou, nebo jsem to tuším pro nějaký noviny to řekl, že oni i do budoucna plánují, že vlastně budou mít nějakou takovouhle formu a budou nadále vlastně poukazovat na chyby politiků nebo těch, co se dostanou do vlády a vyhrají volby a že v podstatě budou něco jako takovej ten hlídací pes. Jo? Takže oni to mají dopředu dobře promyšlený. Tak je někdo organizuje, to je samozřejmě jasný zezadu. No tak to o tom není pochyb. Mně to jenom maně připomíná slova Václava Havla, který volal po občanské společnosti a nepolitické politice. Já jsem si tehdy to úsloví nedokázal dost dobře představit, až teprve, protože ty neziskovky byly v počátku, až teprve teďka to vidím, co to ta nepolitická politika je. To je v podstatě zaplacená klaka, která dělá nátlak na politiky, aniž by se dala do toho politického boje do voleb. Ano. A čím víc peněz, tím větší potom, ale to mě zaráží. Já jsem dostal od našich posluchačů od několika
v mailech ofocený takový plakátky, který dostávali do schránek v různých městech, kde bylo napsáno, že ten a ten den v tolik hodin tam a tam bude přistavený autobus a když se do určité doby dostanou na vyhrazené místo, že dostanou příspěvek 500 korun. Samozřejmě Milion chvílek to okamžitě nazval jako fake, jako hoax. Nicméně bych byl zvědavý, jestli někdo, kdo chtěl využít a zkusit, jestli to opravdu je fakt nebo není fakt, tak jestli se tam na to vyhrazené místo dostavil. Byl bych rád, jenom tak z plezíru, jestli dostal 5 kilo, byl bych rád, kdyby se mi posluchači ozvali na mail. Ale co říkáš tomuhle tomu, že oni, ale to, že tam byli, dokonce speciální vlak tam byl vypravený, ten taky něco stojí, takže... Viděl jsi tu mapku, promiň, že tě skáču do řeči, Vladimíre, viděl jsi tu mapku s těma stanovištěma těch autobusů, odkud se budou, oni je posílali. To byla posetá celá republika. Ano. Jo, to bylo několik desítek, já nevím, možná stovek autobusů a to jsou neuvěřitelné náklady. Jo, takže jako i kdyby tam žádný peníze do ruky ti demonstrující nedostávali, tak už jenom ty náklady vůbec na ten svoz těch lidí a na celou tu organizaci, přípravu, kolik stojí jenom to pódium a tak dále. To jsou prostě, ta akce musela stát přes milion. Já bych řekl, že ještě víc. Já si to nedokážu úplně tak jako odhadnout cenově, ale tím, že my jsme taky dělali ty veřejné akce, tak já mám určitou představu o tom, kolik stojí pronájem pódia, aparatury, techniky, zajištění bezpečnosti a tak dále a tak dále. Takže tam je to prostě, tam je to prostě evidentní. Jinak, co se týče tomu placení, tak jsem dostal mail od jednoho našeho posluchače, který tam se jel podívat do té Prahy, protože z Moravy, protože on říkal, že tam přišel na tu, na ten, a bylo tam napsáno, že je jízdné dobrovolné. Takže tam hodil z Moravy 20, no a jel se podívat do Prahy, nakonec ani na tu Letnou říkal nedošel, ale šel po kulturních památkách, zkrátka jel si udělat kulturní výlet do Prahy a zase vodil si zpátky. To znamená, že když si vezmeme, kolik stojí normální lístek a tady bylo zpět dobrovolný vstupný, teda jízdný, tak je jasný, že to bylo někým zaplacený. Jo, a tak samozřejmě. Kým asi, že? Ano. Tak. Ano, přesně tak. To je jako stejný, já teď trošku odbočím, to je jako stejný, když například nezisková organizace Jsme fér, která teda lobuje, to všichni víme, za to manželství pro všechny, pro ty homosexuální lesbické páry, a když česká ženská lobby, která je zase čistě feministická a ta v podstatě združuje nebo schromažďuje, no spíš združuje všechny ty odvětví, jak takový ty lidský pseudopráva LGBT, tak feminismus, tak gender, ty tam mají úplně všechno. Tak když oni sami o sobě tvrdějí nebo vyvracejí informaci, že oni spolu nemají nic společného, jo? Tyhle ty dvě neziskovky. A když se jim člověk podívá na to, kdo je financuje, tak tam najdeme u těchto z těch dvou vysloveně tři zdroje, ze kterých jsou financovaný. Norský fondy, fondy z Evropské unie a samozřejmě Sorosova Open Society Foundation. Takže je to jedna a tatáž banda. Ano, je to tak. Ano. Jo, takže to víme. Zeptám se tě, Zdeňku, na jiný okruh otázek. Jestli pak tady ty feministky, nebo co tady ty ženský lobby, jestli pak se někdy vyjadřovali k tomu, když prasknul ta hrůza u vás v Německu s těma hrama s dětmi, které se nakonec ukázali, že tam se toho zúčastňovali lidi, kteří ty děti ošahávali a tak dále. Nemáš
vědomosti o tom, jak se k tomuto, jak, já nevím, jak se ta hra jmenuje, Orange Play? O, nebo Original Play. Original Play, ano. Mm-hmm. Tak jestli se k tomu nějak tato ty ženské lobby vyjadřovaly? Ne, oni se k tomu nevyjadřovali jako vysloveně, že by sami od sebe podali nějakou zprávu, ale samozřejmě, že lidi je kontaktovali nebo konfrontovali právě s těmihle s těmi nedávnými událostmi, s tímhle s tím šíleným skandálem na jejich facebookových stránkách a oni se od toho teda samozřejmě, to se dalo očekávat, distancovali. Nicméně oni nejenom, že se distancovali, ale tvrdili, že to nemá jedno s druhým vůbec nic společného, samozřejmě tak, aby to na ně nevrhalo nějaký špatný světlo. Přitom právě takovýhle tyhle ty různý inovativní hry, které jsou tedy v rámci takzvaného inovativního vzdělávání. Já neříkám nebo netvrdím, že všechny programy inovativního vzdělávání musí být nutně špatné, ale hrozí tam právě to riziko toho, že se tam stane něco tak, jako se to stalo právě v tom Německu nebo Rakousku. A oni samozřejmě toto naprosto popírali. A já jsem tam s nima zkoušel tak nějak komunikovat, protože samozřejmě Istanbulská úmluva má dost detailně rozepsané články o tom, a hlavně teda důvodová zpráva Rady Evropy, jakým způsobem se má právě implementovat tohle inovativní vzdělávání, když to tak budeme nazývat, do školství, ale i mimo školství, do dalších, řekněme, organizací, které působí vlastně s dětmi, jo? Nebo pracují s dětmi a tak dále. No, takže tam samozřejmě obrovský jako halo a jako nelíbilo se jim to zrovna teda dvakrát, že jsme tam na ně s tímhle s tím vyrukovali. Nicméně, aby teda posluchači, kteří o tomhle tom skandálu nevědí, tak já to jenom trošičku přiblížím. Zhruba před 14 dněma teda v Německu vypukl skandál, kdy se zjistilo, že při těchto hrách vlastně se dostávají do mateřských škol k dětem úplně cizí lidé, kteří nemusejí a nebyla u nich kontrolovaná totožnost, nebyl vyžadován výpis z rejstříku trestu a tito úplně cizí lidé potom si vlastně hráli kontaktní hry s dětmi a to hry, při kterých se s těma dětma mazlili nebo se s něma prali a prostě ten kontakt, ten tělesný kontakt tam byl velice jako těsný. A zhruba tuším, že 6 rodin nebo u 6 dětí tam začalo být podezření na to, že při těhle, nebo v rámci těchto z těch her tam došlo k nějakému sexuálnímu zneužívání a nebo jinému fyzickému zneužití těch dětí, protože rodiče podali trestní oznámení. A tento skandál nebyl teda jenom v Německu, ale dotkl se i Rakouska a v mnoha školách spolkových zemí Německa a i například v Dolním Rakousku byly tyto hry úplně zakázány. Tyto hry jenom ještě doplním, že probíhaly zejména v evangelických mateřských školách a i vlastně ta superintendantka té evangelické církve přiznala, že tam došlo k pochybení. Co se týče dál toho vyšetřování, tak ve vyšetřování došlo taky k pochybením, protože ti obvinění, mezi kterými nebyli jenom ti cizí lidé, kteří si přišli s těmi dětmi jakože hrát, ale byli tam právě i lidé, kteří i přímo vychovatelé někteří, tak tito vychovatelé například ty šli do jiných školek vyučovat, ale teď mi to úplně vypadlo, co jsem chtěl říct.
Já tě nechám, ono ti to třeba dotřakne. Zeptám se tě, měl jsi informace o tom, že by se něco podobného dělo i ve školkách u nás v České republice? Tak, já jsem se k tomu chtěl právě dostat. Já jenom dokončím jednou větou to Německo, protože jo, tam došlo totiž to k pochybení při vyšetřování, protože ti obvinění lidé se dozvěděli, nebo obviněné osoby se dozvěděli dopředu, že budou vyšetřovány, takže se měli vlastně čas zbavit důkazů, nebyly vyslechnuty děti, protože aby je to náhodou psychicky nepoškodilo a tak dále. Bylo tam toho víc, nicméně závěr je zatím takový, že tímto případem, nebo tyto případy byly sice uzavřeny, ale budou se znovu otvírat, ty děti budou vyslechnuty a tlačil na to například i jeden berlínský politik, tuším za CDU z berlínského senátu. Takže jako ten skandál je opravdu velkých rozměrů. A než se dostanu k tomu, co se nám podařilo vyzjistit tady v Čechách a jakou jsme dostali odpověď od ministerstva školství, tak já chci jenom říct, že hry Original Play tedy založil jistý Američan, který se na svých besedách a přednáškách honosí jistými tituly a chválí se tím, že byl nějaký univerzitní profesor, tuším. Nicméně to konzorcium německý státní nebo veřejnoprávní televize a rakouská televize zjistili, že v podstatě on vůbec takový vzdělání nemá a nemá žádný vůbec potřebný vzdělání pro to, aby mohl pracovat s dětmi. Nicméně na jeho obhajobu potom on tvrdí, že ty hry vlastně pořádá 30 let a konec konců ono se jedná o velice výhodný biznis, protože on v podstatě to funguje tak, že ten, kdo si zaplatí, tak může k dětem. Mezi 200 až 250 euro to stojí tady v Německu. Tak a nás zajímalo, jestli oficiálně Original Play působí i v České republice. Z ministerstva školství nám přišla odpověď a já můžu, jestli dovolíš přečíst, jsou to asi tři věty. Ano. Takže mi odepsali, že vážený pane Chytro, obrátil jste se na nás v souvislosti s prošetřením dosavadní činnosti nadace Original Play. Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy ani Česká školní inspekce činnost této organizace v České republice nezaznamenaly. Kontrolu a hodnocení výchovně vzdělávacích činností na školách provádí tedy Česká školní inspekce, na kterou se může s podnětem v této oblasti kdokoliv obrátit. Pokud by došlo ke skutečnostem uvedeným ve vaší zprávě, ministerstvo školství by okamžitě ve spolupráci s orgány činnými v trestním řízení a s Českou školní inspekcí přijalo adekvátní opatření. Tak a my jsme zjistili, protože samozřejmě Original Play, která vystupuje v České republice jako nadace, tak má samozřejmě i český webový stránky. Dokonce některé školy, a to hlavně v Brně a na Moravě, sami mají veřejně přístupné informace, že u nich tyto hry proběhly. Tak nám se podařilo ještě navíc zjistit, že tato nadace jako taková oficiálně na českých školách nepůsobí, ale ona, nebo v školkách, ale působí na nich přes jednu regulérní neziskovou organizaci, kterou založila jedna paní, asi teď nepamatuju její jméno, protože to mám v podkladech a mám zatím tyhle ty věci rozpracovaný. Takže ale to, co se nám podařilo zjistit, tak můžu klidně jako říct to, s tím samozřejmě nemám žádný problém. My to budeme ještě dál samozřejmě sledovat. Jak se jmenuje ta nadace, nepamatuješ se? Nepamatuju, protože ona mi to poslala Ivana Schneiderová, která tyhle informace vyhledávala
ale teďkon já ani se přiznám, tím, že jsem měl jinou práci, kterou jsem musel dodělat, tak jsem to nechal chvilku ležet. Jo. Ale já samozřejmě k tomu udělám velice detailní jako zprávu, takže ti to, Vladimíre, každopádně pošlu. Já s tím seznámím posluchače. Nicméně, z toho, co jsi nám teďka říkal, tak podle ministerstva školství a mládeže nic takového u nás ve školách nebylo, ale ono třeba pod jiným názvem to bylo, jak si říká, v tom Brně a na Moravě. Takže ano. Ministerstvo školství buď nemá informace, anebo lže. Jinak se to vysvětlit nedá. No, oni to dělají samozřejmě velice, velice chytře. Oni se do těch škol, tenhle ten projekt, nebo tyhle ty hry Original Play, se do těch škol dostávají vlastně přes úplně jinou regulérní neziskovou organizaci. Takže v momentě, kdy by se stal, řekněme teoreticky, nějaký takovejhle skandál, tak ty Original Play budou vlastně z jakýkoliv zodpovědnosti venku, protože tu zodpovědnost na sebe musí nebo na sobě nese ten, kdo to zaštítil, kdo to zprostředkoval. A to je ta neziskovka, ty jedný paní, jak jsem říkal, který jméno teď konci hned nevybavím. No tady my máme vědomí o tom, že tady s těma dětma se kšeftuje už delší dobu, je to něco hrozného, ale začíná se trochu blízkat na lepší časy, co se týče norského Barnevernetu, protože jsem četl, že už několikátý případ Hákský soud rozhodl v neprospěch Barnevernetu, to znamená, že už tam prohlásili, že odebrání dítěte bylo protizákonné, protiprávně a bezdůvodné. Takže jestliže se píše o tom, že tedy ten Barnevernet krade děti v ohromných počtech, tak se dá předpokládat, že pokud ty rodiče se obrátí na ten soud, že těchto rozsudků bude přibývat. Ale my jsme se tady taky, proto se tě ptám, co na to říkáš na rozsudky toho soudu, Mezinárodního soudu pro lidská práva v Hágu? Tak já z toho mám obrovskou radost, protože já samozřejmě jsem viděl spoustu různých materiálů a ty případy jsou otřesný a ty důvody jsou naprosto ve většině případů absurdní. Já jenom uvedu počet těch rozsudků, které byly vlastně v neprospěch Barnevernetu, tak je 34, ano, tuším. Ano. Jo? A samozřejmě, že to pochybení tam jednoznačně je. Já jenom chci připomenout, že podobně jako Barnevernet, tak funguje nebo působí i britská sociálka. Jo? Jsou tam sice trošku rozdíly, ale v podstatě tam k tomu odebírání těch dětí za, řekněme, banality, když to řeknu jednoduše, docházelo taky. A byly z toho opravdu velký mediální skandály. Nicméně tady je nutné nebo potřeba si uvědomit hlavně jednu věc, a to tu, že třeba v tom Norsku ten Barnevernet je naprosto v soukromých rukou. Jo, že to je úplně oddělený od státu. Oni mají dokonce i vlastní soudy. Tam prostě na ně ten politický systém nebo vůbec ten stát nemůže. Nijak. A to je velice nebezpečný. A já se opravdu obávám toho, nebo děsím toho, že vlastně by se takovýhle sociální služby outsourcovaly, jak se říká, jednoho dne i třeba v České republice. Jo. Ano, takže, ale ona o tom. Takže tohle to nesmíme jako dopustit. A přesně o nich hovoří i Istanbulská smlouva, nebo úmluva. Ano, samozřejmě. Samozřejmě, protože v Istanbulské úmluvě je jasně napsáno, že co je genderový násilí, že jsou to taky úplný banality,
Jo, třeba stačí jenom, aby člověk, já nevím, děcku vynadal, když udělá něco špatně. A hned to může být považováno za genderově podmíněný násilí a tak dále. A potom ty tresty za to pro ty rodiče, jo, tak ty jsou tam tři. Tam je nucený dohled, jo, to je takový ten nejmírnější. Potom je tam zbavení rodičovských práv. A to je právě to odebírání těch dětí. A je tam samozřejmě potom i trest odnětí svobody. Takže ta Istanbulská úmluva v tomto duchu samozřejmě jako hovoří docela jasně. No, v podstatě tady se jedná, já jsem se myslel na něco jiného trošku. V Istanbulské úmluvě se počítá s tím vznikem té skupiny Grévio, která by tady u nás, třeba když mluvím o České republice, ale všude jinde, tak, Jarko, tvrdě, vám tam nějaká policie. Jo, já se omlouvám, no, oni mi tady pod oknama jezdí právě hodně sanitky a policajti, protože tu mám dvě nemocnice, jo, vedle sebe, takže se omlouvám. Ne, já nevím, že jsem to zaslech, že to nebylo tady od nás, protože nám tady taky občas jezdí. A jako všude. Já jsem právě chtěl mluvit o tom, že ona má dělat to Grévio, to je v podstatě takový řídící útvar, který bude jmenován Evropskou komisí, nebude nikým kontrolován, nikdo nebude právo mít kontrolovat a on bude spolupracovat s nově vzniklušími neziskovkami, které budou ty děti kontrolovat a odebírat. A zase bez rozhodnutí soudu. Ano. To tam právě je to nebezpečí, tak já nechápu, že toto ti politici naši nevědí. Já vím o tom, vypadá to špatně. Já jsem se na to ptal Tomi Okamury a ten mi řekl, že spíše se kloní k názoru, že to je, že ta Istanbulská úmluva není špatného, že nás nějak nebude diskriminovat a že jediný, kdo budou hlasovat proti tomu, jsou právě SPD. Takže nevidím to s tím moc nadějně. Já to vidím trošku jinak. Já to vidím trošku jinak, protože já jsem už dlouho v souvislosti s Istanbulskou úmluvou z politiky z různých politických stran. A já vím, že nejenom teda celá SPD, což je perfektní, že jsou proti tomu, tak ale vím, že i celý KDU-ČSL je proti Istanbulské úmluvě. KDU-ČSL, ano. Další vím, že část komunistů je taky proti tomu. A teď tam ale bude ono, když se vlastně vezmou ty dál, kromě SPD teda a KDU, když je vezmeme nebo vyjmeme jako, že jsou proti, vysloveně jako celky, tak v těch dalších politických stranách, kromě ANO, je to tak půl na půl. A proto bude záviset na poslancích ANO, jestli se většina z těch poslanců ANO připojí pro, anebo jestli se připojí proti. A podobný složení je i například teda, co se týče uzákonění manželství pro všechny. Protože tyhle ty dvě věci, nebo tyhle dvě legislativní změny, ač se může posluchačům některým třeba zdát, že spolu vůbec nesouvisí, tak oni spolu, hlavně v otázce genderového mainstreamingu, souvisí naprosto úzce. A jedna tu druhou naprosto perfektně doplňují. No. Jo? Já jenom říkám, že vycházím z toho, že prezident Miloš Zeman vydal už, co já si pamatuju, dva protichůdné názory. Ano. Jeden názor, a zaznamenali jsme ho někde u studentů, někde, myslím, že v severních Čechách, kde prohlásil, že by ji nepodepsal, protože je zbytečná Istanbulská úmluva, že všechno, co tam je uvedeno o domácím násilí, máme zakotveno v našem právním řádu, takže nemusíme přijímat další normu. A potom jsem zase zaslechl, že v podstatě by mu to ani nevadilo. Takže já jsem si říkal, po tom první prohlášení, tak je to dobrý, i kdyby to ti vlastizrádní a protirodinní poslanci
schválili, tak prezident to nepodepíše a podle platných norem, jakmile by to nepodepsal prezident, no tak už po to přejede, nejede vlak. Tak by se to zkrátka nepřijalo. Ale tak uvidíme a já jsem rád, že si hovořil s těmi jinými poslanci, protože já například vím, že zase určitá část KSČM v rámci loajality ke svému koaličnímu partneru by ano. zvedla proto ruku, pokud ano. by si to Andrej Babiš přál. Ano, naprosto s tebou souhlasím, protože právě KSČM je jedna stran, která není názorově jednotná v tomhle tom. Jinak, co se teď ještě na závěr vrátíme k jiné věci, co říkáš tomu, že premiér Andrej Babiš v podstatě teď leze do zadku, jinak se to nedá říct, Milion chvilkám, Ukrajině, asi to nestihneme, ale tak se k tomu vrátíme. Takže on tady v tom 17. k tom projevu si sypal popel na hlavu. Co si snad myslí, že si je nakloní? Jak to vidíš ty? Ty milion chvilkaře, kteří jdou po něm jenom, ty mají jediný program. Zničit Andreje Babiše a prezidenta Zemana. Ano, ano, ale já nevím, co si o tom přímo mám myslet, ale ona to může být taky od Andreje Babiše taktika k tomu, aby ukázal, že se od nich nenechá, řekněme, vyprovokovat k nějakým jako protiakcím proti ním, když to řeknu jednoduše, že zůstane tak říkajíc jako nad věcí. Jo. Mm-hmm. A sám víš, Vladimíre, že ta politika je, řekněme, že v té politice ti politici nejsou vždycky nebo skoro nikdy upřímní. Hmm. Jo? A tady těžko říct, jestli to je opravdu jenom taktizování, a nebo jestli prostě se nechal, tak říkajíc, zlomit. No já bych řekl, že se asi nechal zlomit, protože on byl v Kyjevě u Zelenského a byl velice vstřícnej a dokonce se přihlásil k tomu, že je neoprávněně Krym anektován. Mm-hmm. Jo, takže jestliže to je přesně to, co říká Petříček, a jestliže tohle to řekne premiér, tak jak je to možné, že nehovoří, že byl nezákonně odděleno Kosovo od Srbska, když tam neproběhlo referendum. Ano. Jo, to je, a tady proběhlo referendum přesně podle ústavy. Zkrátka dobře, hezky to řekl Petr Hampl, když parafrázoval na tom setkání vlastenců Winstona Churchilla, kde řekl, že Andrej Babiš, Winston Churchill to říkal o Anglii, že Anglie měla na výběr tím Chamberlainem. Ano. Buď hanbu nebo válku. Anglie zvolila hanbu a měla válku. Mm-hmm. To též se dá říct o Andreji Babišovi. Zvolil teď hanbu, nasypal si popel na hlavu, že lituje, že nebyl pyšný, že byl KSČ a tak dále. Takže si vybral hanbu a získá válku, protože ty milion chvílek proti němu půjdou i nadále strašně tak, moc. To je to, o čem jsme se bavili. To je v podstatě, to koresponduje s tím, co řekl ten, jak se jmenuje, ten zrzavej, já jsem to zapomněl. Minář. To Minář. Ano. Mikuláš ano. Minář. Ano, tak on to řekl, že jo, že stejně půjdou dál. Ano, i kdyby ano. se vyměnila vláda, protože oni předpokládají nebo počítají s tím, že stejně v dalších volbách by ANO opět vyhrálo. Ano. Takže oni už dopředu avizovali, že přímo snad řekl, že po nich jako půjdou tak dlouho, dokud prostě nedosáhnou svýho. Něco v tom smyslu. Tak. Jo, takže... Tak a ještě se k tomu vrátíme, ale až po přestávce, teď si dáme čtvrthodinní přestávku, ve 14:09 se zase uslyšíme a vážení přátelé, právě proto, že se tady bavíme s vlastencem o vlastenectví,
tak jsem se rozhodl udělat hudební přestávku v tomto pořadu čistě monotématickou, teda to, co se týče interpreta a skupiny. Zkrátka, celou přestávku budeme hrát Ortela. Takže do 8:45 se s vámi loučíme se Zdeňkem Chytrou. Ano, ve 8:45. A je po přestávce a to hrál Tomáš Ortel. Volám Zdeňka Chytru. Zdeňku, slyšíme se? Halo, halo, slyšíme se, Zdeňku? Tak nějak se nám Zdeněk neozývá. Aha, už tam něco slyším. Už se asi řídí. Ano, ano, slyšíme se. Tak si dorazil, bylo to slyšet. Jo, já jsem musel doběhnout. Já se omlouvám. Jasně. Zdeňku, než dáme prostor našim posluchačům a dotazům, tak bych měl ještě jeden takový, jednou takovou otázku. Zajímalo by mě, co říkáš na to, jakým způsobem, my jsme se už o tom bavili, ale nebavili jsme se o tom, jakým způsobem oni napadli Václava Klause mladšího, lidé, kteří vůbec neměli s tím 17. listopadem 89 nic společného, na rozdíl od něj, a byli na něj strašně sprostý a nevadilo jim, že tam je s ním malá dcerka. Já teda, abych se ti přiznal, já Václava Klause jak staršího, tak mladšího dvakrát nemusím, ale nikdy bych, zkrátka bych respektoval za prvé, že tam byl na ty národní třídě tehdy a za druhý, proč na něj tak útočili a tak nadávali. Vždyť on přece nepatří k těm, kteří by byli protimigrační, protiunijní, tak strašně jako třeba někdo jiný. Tak tady je odpověď zcela jednoduchá, protože samozřejmě ty motivace těch útoků jsou čistě politický. A politika Václava Klause mladšího, nebo můžeme říct dneska už ty jeho strany Trikolora, tak je přesným opakem toho, co ty politiky, kterou vedou vlastně ty strany, za který tam byli tihleti jejich posluhovači. A to je podle mě ten úplně nejhlavnější důvod. Protože my samozřejmě všichni víme, že tito lidé, nebo za těmito lidmi stojí ty takzvané demokratické strany, nebo ten bývalý demoblok ODS, TOP 09 a další. A Václav Klaus přeci byl z ODS odejít. Ano. Takže tam jako ten impuls nebo ten důvod hlavní byl hlavně politický. Tak já jsem to chtěl říct od tebe, aby to nebylo slyšeno ode mě, protože já se taky domnívám, že tam ta nenávist byla právě proto, že ho považovali za zrádce, že zradil jejich milovanou ODS. Tak teď se dostáváme k těm vám, vážení přátelé, k těm vašim dotazům. Přečtu první SMS-ku. Ano. Zdravím a velesklon. Jsem zděšen při neustálém na nebevzetí posvátného monstra Chabrusáka Havla. Prý je to ikona, humanista, hrdina i prý svatý člověk. V dnešní době ví i malé dítě, co to bylo za kašpárka. Tuším, že jsou to ovečky z Letné, puštěné chlívkem milionovým a neziskovkami uznávanými impotenty. Díky, krveprísedník Honza z Kralup. Tak co na tohle to říkáte? Tak já jsem se k Václavu Havlovi nikdy veřejně, tuším, ještě nějak moc nevyjádřil. Ne. Pro mě, tak já to udělám. Pro mě byl Václav Havel dosazená loutka, která v podstatě to, co mu přistálo na stole, tak to podepsal. To, co mu kdo našeptal, tak to odkejval. Samozřejmě, a my víme, kdo mu našeptával a kdo mu dával podklady. A co se týče
co se týče tyhletý, řekněme, tohle z toho vytváření kultu osobnosti, tak to je prostě taky za prvý čistě politická záležitost, protože samozřejmě díky tomuhle tomu, díky týhletý modle se dá ovlivnit spousta lidí a pro mě Václav Havel nebyl žádný ani pacifista, ani humanista, ani cokoliv jiného poté, co hovořil a povolil to takzvané bombardování humanitárního charakteru. Takže tohleto já naprosto v podstatě odmítám a pro mě Václav Havel dneska, protože už je po smrti, tak to byl prostě prezident, který tady jednou byl, ale že bych ho nějak dvakrát oslavoval nebo opěvoval, tak to rozhodně ne. A jenom takovou vzpomínku z dětství, jestli dovolíš, Vladimíre, když bylo tenkrát občanský fórum a když vlastně bylo ještě nebylo rozhodnuto, že Havel bude prezidentem, tak můj otec, tenkrát on vždycky sledoval strašně zprávy a dění, co se děje. A on tenkrát hrozně se rozčiloval u televize a říkal, ten zrzoun Havel, ten bude prezidentem, protože to už bylo rozhodnutý v roce 1985. Ano. Kde to otec vzal, nevím, ale pamatuju si, že takhle se strašně rozčiloval u té televize. Tak máme tady telefonát, já potom se k tomu ještě vrátím, ten telefonát, aby posluchač dlouho nečekal. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Chytra. Zdravím. Robert Pešek z Brna. Já bych se, já jenom vás teďka takhle poslouchám. A popravdě, protože pan Kapal už ví, že miluju čísla, miluju statistiku, tak já si teda vám trošičku ty věci do souvislosti, i ty informace od vás a vůbec. Když se dívám, co se všecko teďka děje, opravdu, já nevím, jestli jste si uvědomili i vy dva a vůbec i posluchači jednu takovou zajímavou věc, když se na to podíváme na všechno tohle dění z nadhledu. Vezmeme si ty milion, no vůbec, Demobok a milion chvílek, když si to tak vezme, mají podporu České televize, mají podporu Žida Soroše, mají podporu dokonce i samotného Babiše, protože ten z vlády podporuje toho člověka v tísni a člověk tísní podporuje milion chvílek, takže mají dokonce i podporu vlastního nepřítele. Oni nemají sebemenší překážky, sebemenší problémy. A podívejte se, jejich maximální úspěch, když oni vytáhnou všechny karty, když vytáhnou všechny síly, které mají, tak výsledkem je 250 tisíc, nebo dokonce třeba aj plácnu, 300 tisíc lidí na Letné. To má být výsledek celé té jejich akce, celého toho jejího nasazení. Jako, jestli tady toto má být opravdu ta jejich maximální síla, tak si myslím, že se není čeho bát, protože oni tak, dokonce i musí mít podporu cizinců, aby měli aspoň trošičku víc než polovinu toho, co byly celkově voliči SPD voleb. Takže já, když se na to dívám z tohoto nadhledu, tak si říkám, jako, co to je za nebezpečí, když mají tak ať si řvou, pokud oni se vážně ani z něho nezmůžou, tak proč ne. A, takže jenom bych chtěl znát váš názor a ještě otázka na pana Chytru a pak už budu poslouchat rádiu. Prosím vás, pane Chytra, už jsem dlouho neslyšel nic o Grétě, nevíte náhodou, jestli vůbec ještě žije, nějak chtěl popěšeně o ní, tak... Jenom jestli o ní něco nevíte, tak budu poslouchat v rádiu. Mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou. Já už jsem o tom hovořil i s panem Luberem Peškem. Milion chvíle, tak 300 tisíc lidí. Radim Valenčík je matematik a spočítal, že tam nemohlo být ani 200 tisíc lidí. Takže, protože nebyli tři lidi na jednom metru, byli roztaženější, ale to je jedno. Tak oni sami o sobě nic nemůžou zmoct,
protože to je málo lidí. Ale já se obávám toho, že to jsou přípravy na něco podobného, co se stalo v Kyjevě. A obávám se, že jestliže dokázali zorganizovat masakr v Kyjevě, tak by dokázali zorganizovat, pokud by se něco semlelo i tady u nás. A právě já už jsem to říkal včera v tom mém pořadu, že jsem velice rád nad českou povahou, že se nenechala jako vyprovokovat a ty střety tam nebyly. Takže to byla můj pohled na to. A jinak, co se týče pana Babiše, já jsem taky si dokonce jednou říkal, nebo víckrát říkal, jestli on si ty miliony chvílek nepěstuje schválně, jako zvláštnou květinku. Protože čím víc na něj budou útočit, čím víc na něj budou nadávat, tak Češi tím víc budou ho podporovat jako ubližovanému. Zdenku, co si myslíš o tom ty? Tak mně se to zdá, abych pravdu řekl, nepravděpodobný, ale jako člověk neví. Jo? Nicméně, co se týče, jak jsi hovořil o Majdanu, tak my víme, že oni se o to pokoušejí už velice dlouho. Oni se o to pokoušejí vlastně už od prvozvolení prezidenta republiky Miloše Zemana. A já jsem hrozně rád na jednu stranu. My vždycky nadáváme, že lidi jsou takový jako flegmatický a když je nějaká akce, nepřijdou a tak. Ale já jsem na druhou stranu rád, že ty lidi takový teďkon jsou. Ano. Protože to je i důvod, proč já jsem striktně zamítl a odmítl cokoliv pořádat 17. listopadu. Minulý rok, to jsme udělali jenom akci takovou malinkou ve 20 lidech. A říkali jsme, ať nikdo jiný nechodí. A letos jsem to úplně zamítnul, protože samozřejmě jakákoliv záminka, jakýkoliv střet by mohl právě, si myslím, vyústit v něco takového, jako bylo v Kyjevě. A to já si prostě na svědomí za prvý nevezmu. A za druhý by to bylo naprosto kontraproduktivní, jako proč jim nahrávat. Takže já jsem rád, že jsme se na tom takhle shodli a že oni, teda opravdu jim nezbylo nic jiného, než jenom povykovat a pískat a teda bohužel, radost toho nemám, útočit na ty politiky, který se tam tedy objevili, ale že tam nedošlo k žádným fyzickým útokům, že tam prostě netekla krev. No ano, já jsem taky rád. Další telefonát. Já jenom, pardon, ještě odpovím na tu Grétu. Greta se vrací plachetnicí zpátky. Ano, do další plachetnicí nezanechávající uhlíkovou stopu, bylo řečeno. Ale ještě nevyplula, pokud vím. Ještě nevyplula. Ono poletí zase těch 7 let a dalším ansáblem určitě. Přesně ekologicky. Tak. Ano. Takže dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapa, Sanda z České Budějovice. Já bych si nedovolil nepozdravit pana Chytru. Dobrý večer. Byli v Budějovicích na ty akci s panem Konvičkou a bylo to skvělý. A jo, děkuju. Já jsem se chtěl zeptat pana Chytry. Dneska byla nějaká tak docela na R+ dáma, já jsem si napsal jméno, nechal jsem si to v autě. Ale ona tam spíš jakoby mluvila a stěžovala si na nedostatečnou akci policejních a ostatních sborů a soudů a všeho možného. Vůči tomu, asi se tam probírá, to zapomnu pozdě, ta Lisabonská smlouva, násilí na ženách. A tak vlastně de facto vlastně, když je policie podle ní bezzubá, tak se tady otevře, a když budu předpokládat, že policisté jsou prošli nějakou školou a tak dále, mají nějaké vzdělání, tak tady se otevřou dveře pro vůbec pochybní lidi typu Orange hry a bez vzdělání a budou vlastně pro tu neziskovku dělat tu medvědí službu, nebo ne medvědí službu, tu špinavou práci,
za vlastně stát, který by měl postihovat násilí na ženách, násilí na dětech okamžitě a razantně. A jestliže to otevřou pro nějaký takovýhle dobrodruhy, tak z toho vznikne peklo. Tak mi to zkuste okomentovat ještě jednou. A jinak vás zdravím, pánové, oba dva, zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Mějte se hezky, naschledanou. Taky stínku. Mějte se hezky, naschledanou. Já, jestli dovolíš, Vladimíre, já na tenhle ten dotaz velice rád odpovím. Istanbulská úmluva samozřejmě, jak bylo správně řečeno, obsahuje odstavce, které hovoří o povinnosti samozřejmě vytvoření nebo zřízení dalších a dalších neziskových organizací a jejich financování a jejich působnost a nápomoc se soudy a s policejními složkami a tak dále. Ovšem, není pravda, že policie je bez zuba. Bohužel v České republice policie má samozřejmě určitý kompetence, ale ona je nevyužívá. Já jsem to zažil sám přímo v případě domácího násilí. A v podstatě je to daný za prvé tím, že je málo, a to je pravda, je málo, řekněme, takových těch záchytných míst, kam by ty oběti domácího násilí mohly v nějaký nebezpečný situaci odejít nebo být přesunuty třeba, já nevím, na den, na dva a tak dále. To je pravda, není pravda, že ta policie nemůže vůbec nic udělat. Bohužel Istanbulská úmluva místo toho, aby se orientovala hlavně na podporu těch organizací, které se vysloveně fakticky a řekněme i fyzicky podílejí na nějaký pomoci, tak ona opět dává povinnost financovat neziskovky, které spíše působí v tom ideologickém prostoru. To znamená, který vymýšlejí další a další nesmysly a samozřejmě, který jsou směrovaný spíše tou genderovou ideologií, jestli jsem se vyjádřil přesně. A to je samozřejmě ten průšvih. Protože my tu legislativu, jak už bylo zmíněno, my tu legislativu máme. To je jedna otázka. Ale druhá otázka je ta, do jaký míry se ta legislativa dodržuje a vlastně vyplňuje. Jo? A tady bych hledal, pokud teda se bavíme o přímý pomoci těm obětem, skutečným obětem domácího násilí, podotýkám, skutečný, ne těm toho nesmyslu genderově podmíněného, tak tady by jsem jako hledal spíše ty řešení jako v tom, jak zlepšit tu práci té policie, ten systém a vysloveně vynutit dodržování toho, co už tady uzákoněný máme, než vymýšlením nějakých dalších ideologických nesmyslů. Já uvedu jeden příklad o tom, jak pracuje policie a všichni to známe. Před časem, já nevím, jestli to je rok, dva, byl někde na Moravě mladík, který fetoval a neustále krat rodičům peníze a když mu je přestali dávat, tak jim vyhrožoval, že je zastřelí. Ti rodiče opakovaně to ohlásili na policii, že jim vyhrožuje smrtí a policajti jim vždycky řekli, že pokud se nic nestane, tak oni nemohou zakročovat. Jakoby nebyl paragraf příprava trestného činu nebo trestný čin v fázi přípravy. Zkrátka neudělali nic. Pak to dopadlo tak, že ten svetovaný kluk jednou opravdu přišel a ty rodiče zabil. Jo, a nevím, potom už jsem se nedočetl, jestli ten policista nebo ti policisté, který to také nechali dojít k té dvojnásobné vraždě, jestli nešli nějaké důsledky nebo nikde se to nepsalo, nevím. Takže to je jenom k tomu, co jsi říkal ty, že ta policie ty nástroje má
ale musí je chtít využívat. Tak, přesně tak. Tak, další dotaz. Dobrý den. Proč Česká správa sociálního zabezpečení jednoduše nevystaví veřejných prostorách všech těch OSSZ kompletní seznam sociální dávek a příspěvků, na něž mají za jistých podmínek občané právo? Děkuji za odpověď a zdraví Alena z Bruntálska. Zdeňku, chceš se k tomu vyjádřit? Já nevím, jestli to někde přístupný je nebo není, ale byla by to dobrá otázka pro ministerstvo sociálních věcí. Samozřejmě na internetu se dá najít seznam všech sociálních dávek, na které mají lidé nárok. Ale zase jsme u jedné zásadní otázky. A zase mohu poskytnout osobní zkušenost, teda převzatou od našich posluchačů. Zase jsme v době, kdy je všemocný úředník. Jestliže ten úředník se rozhodne, že na něco ten člověk nárok nemá, protože se mu zrovna nelíbí, tak i kdyby se stavil na hlavu, tak tu dávku zkrátka nedostane. A můžu to dokázat tím, co se stalo jedné naší posluchačce, která žádala o příspěvek na bydlení, protože jí po zdražení nájemného zůstávalo 7 korun na den a oni jí řekli, na tom nedali jí to, s tím, že si má vyměnit byt za jednopokojový, jenom garzonku. Ona měla 1+1 a že si má vyměnit jenom za jednu místnost, že by to uplatila. Takže zase se narážíme na úředníky, všemocné úředníky, kteří dneska nemůžou být ani pomalu odvolaní nebo vyhození z té práce, pokud by dělali špatně. To je, já jenom bych tady zareagoval, ještě doplnil ten dotaz toho posledního volajícího pána. Tady je ještě nutný si uvědomit, že neziskové organizace jsou tady vždy a vždy tady budou, dokud prostě se, řekněme, něco opravdu silně politicky nezmění. Protože ať je tady vláda jakákoliv, pravicová, levicová, my víme dneska, že už tohle rozdělení neplatí, a ať je tam Nečas, Babiš nebo kdokoliv, tak oni se mění. Ale ty neziskovky, ty zůstávají. A člověk v tísni, podívejme se, kolik desítek let tady funguje. A jaký má zásadní vliv na politiku. A jaký má zásadní rozpočet. A jaký zásadní rozpočet. Podívejme se na ty neziskovky, Česká ženská lobby, Profem a podobný, co obsadili úřad vlády, výbor pro rovnost žen a mužů. Když tato vláda odejde, přijde jiná, tak tihle cti v tom výboru furt budou a pořád budou tomu úřadu ty papíry cpát a nechávat si to podepisovat. A furt to tam budou protlačovat. Takže ne, že tady jenom politici, ale ty neziskovky, ti neziskovkáři, ty jsou skutečným nebezpečím. Ale do té doby, Zdenku, do té doby, než ti politici rozhodnou a přijmou zákon podobný americkému zákonu FARA, říkáme to tady už opakovaně, přijali to Izraelci, Ruská federace, Maďarsko, uvažuje o tom Polsko, dokud tady se nezakážou politické neziskovky, protože těch neziskovek tady máme 40-50 tisíc, možná víc, jsou to zahrádkáři, rybáři, dobrovolní hasiči, to jsou všechno neziskovky. A oni se právem rozčilují, když říkáme neziskovky, a oni říkáte politické neziskovky. Ano, mám samozřejmě vždy na mysli ty politické neziskovky. A ty politické neziskovky by neměly dostávat ani halíř ze státního rozpočtu a nesměly by dostávat peníze od někud ciziny, nebo by museli být označeni jako zahraniční agent, aby jim lidé přestali věřit. Konec konců, co říkáš tomu? Pro úplně jejich zrušení, úplně, protože jsou hrozně nebezpeční. Jsou, ale co říkáš tomu, že v Rusku
zakázali výnosem člověka v tísni. Člověka v tísni. Udělali jedině dobře, že? Tak on, co jsem četl, tak oni už člověka, působení člověka v tísni v Rusku zakázali podruhý. A samozřejmě, protože člověk v tísni je politická nezisková organizace vměšující se do politiky cizího státu. Ona se vměšuje i do našeho státu. Ona se vněšuje i do našeho státu, ano. Samozřejmě. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane kapele. Ahoj Zdenku. Ahoj Pepo. Posluchače Svobodného rádia. Já chci jenom takovou můj zase pohled, jakoby, jak to vidím já. Jako, já si myslím, že všechno začalo právě schválením výročních zpráv České televize. Jo, tam jsme, myslím si, že jako občané České republiky prohráli boj, protože tím, že se schválili, dostali zase mandát, milion slívek a tak dále, to je všechno propojené a myslím si, že tímhletím krokem těch výročních zpráv máme sečtený jako Česká republika. No. Tak uvidíme, co nás budou chrlit dál, ale myslím si z mýho pohledu, že nás nečeká vůbec nic příjemného. A opravdu tou krizí to pak všechno vypne naplno. Tak jo, to je zase takový můj pohled na to, ale jak říkám, život je krátkej na to, aby sám člověk něco dokázal nebo něco změnil, ale je tady od toho, aby těm ostatním předával a tak to je. No. Tak jo. Děkuju moc a krásný pořád a super se to poslouchá dneska. Děkuju moc a zdravím, dobrou noc. Taky zdravím, dobrou. Tak, Zdenku. Tak, co se týče České televize a vůbec veřejnoprávních médií, já bych strašně rád na tohleto udělal nějaký kampaně, protože opravdu to je naprosto, si myslím, zásadní téma. Ale bohužel čas jako to absolutně mi nedovoluje. Jo, bylo by dobrý, a je to spíš i taková výzva, aby se někdo, kdo má chuť a čas, aby se tomu začal věnovat a aby ty kampaně začal dělat. Protože ty média, veřejnoprávní hlavně, za prvý nás tady neuvěřitelně masírujou už roky, to my víme, vlastně ono je to už od toho převratu v té České televizi, tuším, to bylo v roce 2001, ta obrovská ostuda kolem Vánoc a tak dále. A je to přitom úplně něco zásadního, protože ty veřejnoprávní média ovlivňují veřejné mínění. A já si myslím, že opravdu by to bylo potřeba už. Já jsem taky čekal, že se dopustí Andrej Babiš do války a že neschválí, nebo doporučí svým poslancům neschválit výroční zprávy 2016, 2017. Pokud to doporučil schválit, tak ten 2018 už nemá význam, musí být dvě po sobě. Tak když ji neschválí, tak je to úplně jedno. Ale já bych se strašně rád bych chtěl věřit tomu, že by se to dalo udělat jinak. Oni by politici mohli změnit zákon o České televizi a Českém rozhlasu a pustit tam v rámci ústavy České republiky nejvyšší kontrolní úřad. Nebo ústav. Úřad. Protože ten by musel okamžitě ze svých zákonných povinností při zjištění nesrovnalostí podávat trestní oznámení. A tak by se to mohlo vyřešit, ale musela by být vůle změnit zákon o České televizi a Českém rozhlase, protože jsou to jediné dvě instituce z veřejných peněz, kam nemá nejvyšší kontrolní úřad přístup, což je tedy paradox. Ano. Tak, ještě teď máme další. Zdravím do studia ještě jednou. Mikuláš Minář se domáhá duelu s panem Babišem. Myslíte si, že by bylo správné, aby na to přistoupil a váš odhad? Nepotvrdil by v kladném případě zase další zbabělost, jak už se to stalo při hlasování ve prospěch zpráv ČT? Diskutovat by mohl s panem Petrem Hamplem,
který mu to nabídl, ale bez odpovědi zatím. Děkuji za vždy velmi zajímavé názory Hana z Jižních Čech. Tak Zdenku, nejdřív ty. Tak já si myslím, že ten duel by byl velice zajímavý a já bych si i přál, aby k němu došlo. Protože myslím, že by se republika zase jednou pobavila. A to myslím smrtelně vážně. Já se akorát obávám, že... Já nechci předjímat a v tomhle tom případě ani nechci moc říkat, jestli ano nebo ne, ale každopádně bylo by to zajímavý a myslím si, že v tomhle případě, pokud by k tomu duelu došlo, tak si Andrej Babiš natře pana Mlynáře jak máslo na chleba. Tak já mám na to jiný názor. Souhlasím s tím, že pravděpodobně by si ho natřel nám jako máslo na chleba pana Mlynáře, ale kam bychom to došli, kdyby si vynutil každý nímant duel s premiérem republiky, který prošel volbami a získal x milionů hlasů. To nemá logiku. Stejně tak neodpověděl na návrh Petra Hampla, i když to by byl určitě zajímavější rozhovor než s panem Mlynářem, ale já se domnívám, že druhý nejvyšší úřad, teda třetí, protože předseda senátu je druhý, ale nejvyšší výkonný výbor nebo funkce, tak takový člověk se přece nemůže bavit s někým, kdo tady vyřvává na náměstích a na Letné, neprošel volbami, nemá žádný pouvoir k tomu, aby s tím premiérem jednal. To by za chvíli mohli vyzývat k duelu řadoví občané prezidenta republiky. Já si myslím... To by mohli, ale tohle rozhodnutí je stejně nakonec na samotném Andreji Babišovi. Je to na něm, je to na něm a já jsem přesvědčen, že k němu nesáhne, že na to nepřistoupí, protože tím by ukázal, že to je chlap absolutně bez jakýchkoliv koulí. No, tak to je opravdu, to by byl opravdu, uškodil by si, protože ten Mlynář je nic. No, dobrý večer. Oproti premiéru Babišovi je skutečně nic. Ale... No samozřejmě. Dobrý večer. Pane Chyto, zaznamenal jsem jen titulek na kolaborantských Bakaloservrech něco o zaměnutí soudu ke stížnosti úřadu pro zastupování státu k Lichtensteinům. Ano, já jsem to teď končetl taky o pauze. Padl nepravomocný rozsudek, že Lichtensteinové mají nárok na navrácení nemovitostí, které patří, jejichž vlastníkem je přímo stát, jedná se o několik zámků. A já teď nevím přesně, který tam jsou, ale jako nejedná se o malý zámek, jedná se o významný velký. Nicméně je to nepravomocný zatím a dál se uvidí podle toho, jestli ten rozsudek se zpravomocní. Pozemkový úřad tam stálo v tom článku, že odmítl nějak ten zápis jich jako vlastníků nebo něco takového. Jo, já jsem to četl hrozně rychle, ale ano, už zase začíná tady se prolamovat Benešovy dekrety. Ano, ano. A já musím tady zdůraznit jednu věc. Já jsem to četl, a teď se doufám, nebudeš Vladimíre zlobit, já jsem to četl na TNCZ, televize Nova. A oni tam vysloveně píšou, i když to dali do úvozovek, tak tam vysloveně v tom článku několikrát napsali, že se jedná k prolomení dekretu. Samozřejmě, že to napsali opatrně do úvozovek, ale napsali to tam. No, napsali. Je vidět, že opravdu... tady už ty snahy k těm majetkům, jak přijít k těm majetkům, jsou prostě... Ono se stalo totiž toto,
co jsme předpokládali. Kauza Walderode, prošlo to soudem, vyhrál a cap najednou Lichtensteinové, kteří mají podáno nějakých 26 žádostí u různých soudů a stížností a nevím čeho všeho, jo, tak najednou, když jim to bylo blokovaný desítky let, tak teď najednou po Walderodeho úspěchu cap a už tady máme už tady máme nepravomocný rozsudek, že jim to teda patří. Takže teď se tady bude nacistům, fašistům, nebo takhle, ne, já jsem to řekl špatně. Teď se tady budou vracet majetky, které byly zabaveny kolaborantům, fašistům a nacistům, tak se budou vracet jejich potomkům bez ohledu na to, že ty majetky jim byly zabaveny právě proto těm jejich, že jo, těm jejich předkům za opravdu těžký zločiny. Za těžký zločiny. A toto je naprosto něco neakceptovatelného a neuvěřitelného. Je to neuvěřitelné, ano. Já asi samozřejmě taky. Já nebudu mít tou kauzou těch Lichtensteinů, teď se to rozjíždí, nebudu mít asi čas se tomu věnovat. Já budu rád, když stihnu dodělat tu kauzu toho Walderode. Finále už se nám blíží, jo, víc k tomu teda neřeknu. Ale, jestliže se tady prolomí takovýmto způsobem Benešovy dekrety, tak to bude jednoznačný pošlapání všem obětem druhé světové války, co zemřeli za Československo, za vlastně svobodu a kteří bojovali proti tomu fašismu, proti tomu nacismu, proti tomu německému útlaku. Bude to pošlapání a poplivání. Já jenom dodávám, že zatímco u Walderode, u rodu Walderode se jedná zhruba o 3,5 miliardy, tak u Lichtensteinu i z pozemky a lesy a vůbec se vším se jedná o několik desítek miliard korun. Miliard, ano. Ano, přes 100 miliard. Ano, ano. Tak teď je mu další telefonát. Slyšte si rádio, prosím. No, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, pane kapele. Zdravím vás, pana Chytru, a zdravím posluchače, Václav z Plzně. Tak já jsem to slouchal teďka o těch Lichtensteinech a tam vlastně byl původcem správce, jako správcí národní, který řekli, že to vlastně oni neodřekli. Že to nebylo teda vymazané jako jejich majetek z těch majetkových těch listin. Takže tam je nějaká chyba a pak se to furt svrstí, ale pravdou je základní. Pan Chytra nemá pravdu v tom, absolutně nemá pravdu v tom, kdo prolomil dekrety. Prolomil je Havel se Schwarzenbergem. Naprosto je prolomil. Ano, o tom jsme už hovořili několikrát, jo, takže jsme se k tomu nevraceli. No, já jsem myslel, že na to někdo bude reagovat. Ano. Máte pravdu. Takže díky za upozornění, ano. První byl Václav Havel a Schwarzenberg, samozřejmě. Tak, ale tady doopravdy, to jsou ty majetky, to je nějaký pozemkový úřad, který ne, že jako to spochybnil, ale ten pozemkový úřad vlastně spochybnil, jako že nemají na to právo, že vlastně tam furt existuje jako majitelé. Uvidíme, je to na začátku, teď, pane Václave, abychom nezdržovali další. Uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Naschledanou. Tak já tady mám další, abychom to stihli. Zdravím, pánové, nevýzděnek, zdali se děti sluníčkářů nestávají taktéž oběti migrantů, co se ale úzkostlivě tutlá. Určitě na ně také musí docházet. Díky, Petr z Prahy. No, to nevím. Ale vím o tom, že v Rusku se zakázalo adopce dětí do Spojených států a vůbec nikam mimo území Ruské federace.
protože tam bylo velmi mnoho případů, že se ty děti prodávaly, nebo respektive adoptovali je lidé, třeba z Ameriky, za prvé pedofilové, za druhé sadisti a za třetí dokonce na orgány. Takže já nevím, jestli ty děti těch sluníčkářů se u nás teda asi těžko, ale jestli na západě někde, kde vládnou ty migranti, jestli se nestávají, nevím, ale vím o tom, že už je několik případů sluníčkářských holek, které šly migrantům pomáhat a oni je znásilnili a pak je podřízli. Několik tak případů. Tady těch případů je strašná spousta. Ano. Hlavně jsou to mladý holky, které se nechají právě zlákat na nějaký například párty u někoho, jo, no a potom špatně skončí, že jo, že jsou třeba znásilněný nebo tak. Těch případů je tady opravdu hodně a jako já si určitě je hloupost si myslet, že by migranti si vybírali mezi sluníčkářema nebo nesluníčkářema, ale když to vezmu jako celek, tak samozřejmě i oni na to doplácí jako taky, já si myslím, že hlavně takový ty dobro, takový ty řekněme, no sluníčkářský holky, můžeme říct, takový ty s tím liberálním myšlením. Ano. Jejich případů hodně, já jsem nedávno, že to ve Švédsku, že 17-letou holku, takhle, která jim tam chodila pomáhat. Je hodně těch případů. Dokonce ukradli holandskou královnu, nějaký migrant. Ale tady ještě vemu teďka SMS-ku. Dobrý večer, jen myšlenka. Václav Klaus mladší. Nebyla to dobře připravená akce na city lidí pro zvýšení hlasu jako u Babiše. Napadlo mě to, když jsem viděla jeho malou dcerku. Jinak mi pískání nedává smysl. Stačí trochu a dav se nechá strhnout. Ráda bych se mýlila i s omluvou, ale nevěřím v politický křišťál. Zdraví Kladenačka Ivana. Tak u Václava Klause to nebylo objednané jako na pro podporu Babiše nebo něco takového. Tam jsme se už o tom bavili se Zdeňkem Chytrou, že to byla čirá nenávist, protože ho označovali za zrádce. On si dovolil mít jiný názor než ODS a oni ho vyloučili. Je to tak? Tak, je to tak. Takže vemu teď telefon ještě jeden. Dobrý večer, stište si prosím rádio. Stište si prosím rádio. Už jsem si stáhnul. Tak, teď můžete hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer, Petr, v tu telefonu. Já bych se chtěl ještě zmínit té otázce těch nároků, těch Lichtensteinů. Tady je paradox obrovský. Tady se hádají dvě státní instituce a to ÚZSVM, to je Ústav pro zastupování státu ve věcech majetkový a katastrální úřady. To je ten problém, který si každej jaksi drží svýho názoru na to, buď právnickýho nebo neprávnickýho, a ten, kdo na tom vytěží, můžou být jedině ty Lichtensteinové. Ostatně už tomu tak směřuje, oni začínají, že usilují o vcelku nepodstatný území, nějaký pozemek o malej výměře, ale pokud to vyhrajou, a to vypadá, že to asi vyhrajou, tak pak budou následovat další jaksi žaloby. To je ten problém a já si nedovedu představit, jak je to možný, že ten stát se chová takhle, že se mezi sebou hádají dvě státní instituce, místo toho, aby svorně šli za tím, aby uhájili tyto majetky, které byly jasně podle Benešových dekretů jaksi odejmuti těm Lichtensteinům, takže to prostě nahrává jim. To je jedna věc. Druhá věc je ta, která hovoří o tom, o těch chvilkách. Jak je možné, co dělají tajné služby a orgány činné v trestním řízení, když evidentně jsou podporovány ty miliony chvilek, jejich náklady na ty celé demonstrace XT už, ukrutnýma prachama. Jak, to jak si je nechává v klidu tajné služby a orgány činné v trestním řízení, že se tohle to děje? Teď to prostě někdo financuje. Takže už jsme o tom hovořili, jednou pořadu tady. Já vím, že jste o tom hovořili. Jedná se o to,
že v našem trestním řádu mezi pasou paragrafy 3 až 306 až 309, kde oni napomáhají v rámci spolupráce s cizí mocností ke změně, ke svržení stávajícího režimu vzešlého ze svobodných voleb. A to je trestný čin velezrady. A tady se popsáno, Zdeněk jasně říká, že to jsou norské fondy, americká ambasáda, tajné ty Soros, zatím jsou to peníze cizí, takže tady by tajné služby neměly váhat a měly by konat. Bohužel, ano, jak vidíme, nekonají. Ano, já to názoru. Přesně tak. Ano. Takže nic, já jsem jenom chtěl trošku jaksi dát nějaký příspěvek. Budu poslouchat váš bezvadný pořad jako obvykle. Mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou. Mějte se hezky, naschledanou. Tak a Zdeňku, my vyjmeme tady ještě s tou skradeňačkou. Já si nemyslím, a ty až si taky ne, že na toho Klause to bylo, že to bylo udělané jako na podporu Babiše, aby byl chudák, to ne. Tam to bylo čirá nenávist. Čirá nenávist. Tak, protože my známe za ty roky už ty skupiny, které tohle to dělají a vyprovokovávají. Takže a my víme, o co jim jde a kdo za nimi stojí. Tady nám píše velice zajímavou SMS-ku Pavlína z Krkonoš. Dobrý večer, pánové. Včera jsem sledovala živě youtubera Standa Show, kde mluvil o Praxitu, jako je Brexit. Jsou tu i Pražané, kteří sami usilují o stát ve státě. Pak se nedivme, jak se někteří Pražané chovají. Zdraví Pavlína z Krkonoš. A ještě dodává, na YouTube jsou vidět o Praxitu od Luďka Staňka. Je snad ještě stílenější než pan Šídlo ze Seznamu. No, tak já teda to neviděl nikdy, ale je to pravda. Já taky ne. Oni si Pražani opravdu chovají jako stát ve státu. A to se omlouvám všem Pražanům, třeba například máme tady hodně posluchačů z Prahy, kteří vždycky říkají, ale já takový nejsem, my taky nás tady hodně, jenomže nejsme slyšet, protože nic neděláme, ale vždycky jenom těch pár žvounů se ukazuje. A taky na té Letné tam byla prý většina venkovských. Než, takže to nevím. Ale je to tak, že se takovají. Tak píše tady poslední SMS-ku vemu. Zinku, co na to bude říkat? Dobrý večer. Ohledně vrácení majetku platí snad stále i spojenecká smlouva z roku 1952, doplněná v roce 1954 o zřeknutí se Německa a Němců všech majetkových i jiných nároků. Odkaz na článku smlouvy bych mohl zaslat, píše Jirka z Pardubic. Jenomže oni o to nežádají Němci. Já jsem to chtěl říct. Ale Rakušani. A Lichtensteinové. Tak. No, protože že to nežádají, Rakušen. Tak, přesně. Tak, je to tak. Je to tak. Budeme samozřejmě tu kauzu s Lichtensteinem, my jsme o tom hovořili už před časem, taky budeme sledovat a uvidíme, jak se to vyvrbí. Věřím, že to dopadne stejně jako Walderode, že to dopadne ve prospěch českého státu. Snad. Zdeňku, uvidíme. Uvidíme. Zdeňku, díky, že jsi si na nás udělal čas. Já děkuju za pozvání. Musím říct, že dneska nám to nezlobilo. Skvělý to bylo takže, dneska. Takže mohli být posluchači spokojení. Já jenom chci, že se potom domluvíme na dalším pořadu a na tématech. A teď ti přeju, aby tě nepostihla recidiva toho onemocnění, tak jako se o to pokouší mě. Představ si, protože mě to už odešlo. A najednou se mi to zase o mě pokouší znova, takže asi budu muset zase doktorovi. No. Uvidíme. No, já ti přeju, Vladimíre, ať ti to zdraví, prosím tebe, jako slouží dobře, protože tě tady jako potřebujeme. To každýho. Ano, potřebujeme i svobodný rádio a jako držím tě palce, jak se tomu říká? Choroba nesklátí. Ať tě obejde, víš? Ano. Ať se ti vyhne obloukem. Děkuju. Ano. Takže Zdeňku, já děkuju, že jsi si na nás udělal čas a přeju ti ve tvé práci hodně úspěchů. A děkuju, už jsem zvědav na další tvoje informace. Děkuju moc krát. Vážení přátelé, to byl dnešní pořad se Zdeňkem Chytrou.
Já se loučím nejenom se Zdeňkem, ale loučím se pro dnešek i s vámi a přeji vám, ať se vám další pořady Svobodného rádia líbí a potom už spokojenou a klidnou dobrou noc. Dobrou noc.